Valašské Meziříčí, krásné, tiché město v samém srdci Valašských hor. Vlídně přijalo své nové obyvatele, rodinu pana řídícího Jana Taubra, a s ní jeho nadějné dcerky, Gabru a Málinku. Tady je krásně. Jenom ogaři jsou tady darebáci. Žij šťastně dobře a staň sa pánem nad všeckýma půlcama v celém kraji. Žehnala mu Gabra na cestu, všecka nějak dojata. Já sa nemôžu učit. Koza mi sežrala slovíčka. U pana Lota si koupili dort. Za knoflík ve staniolu. U Hásů zase tahací harmoniku. Tmavá, vážná budova s nápisem Dívčí reálné gymnazium jim zarazila dech. Odtud o přestávkách běhali dolů parkem, kde na rohu prodávala bába kočičí mýdlo. Tatínku, mám vás moc ráda. V mých knihách bude tatínek vždy zdravý a neumře nám. Bude žít, jak jsem si vždy přála, aby žil. Bratr Vladimír zadlužil rodinu, pronajal si mokrou hadru a tropil hanbu celému městu. Pane strážmistře, nejsem kuplíř. Náš dům dali do dražby, ale z úcty k naší matce se nikdo nezúčastnil. Zemřela naše babička. I milovaná sestra Ida. Bylo jí 23 let. Tam u vrbiček, kde byl a žil štítenský pulec, se cítili nejvíc doma. Kdybych byla bývala moudřejší, nikdy bych se z tak krásného města nestěhovala. Ve Vrbenské ulici plynul život dál, ale bez Gabry a Málinky. Gabra zemřela ve Valašském Meziříčí, v domě u své přítelkyně. Pozdravujte mé krásné valašské Atény, nechť jim osud jejich slávu zachová.